Ahoj, poslední zastávka Bílokal Tour proběhne v ostravské Porubě. Začneme na tamhletom Eurogapu o ceny od značky Matix. Druhý kopa a první dán. Dík. Druhý best trick se pojede na tady tohle bedně, o věci Vans, konkrétně mikinu a tričko. Panda šesták. Druhé místo Honza navrátil, 50 hill flip van, dostává mikinu, protože si ji zaslouží a kopá první místo flip 5-0 a dostává pouze tričko, protože je to sponzorovaný mrt. Máme tady poslední best trick celý Bílokal Tour, od ceny od Nike SB, tady na skvěle z Raila. Poslední best trick byl skvělej, kluci vymysleli spoustu kravin a tak podobně. Nebudu to nějak rozhazovat na nějaký místa a umístění. Takže opa dostane čepici Nike a Dark Slide taštičku. Za Blunt Slide na railu. Za Hard Flip, jak cip, jak tady říkaj, dostane tady Honzík malej triko Nike a ponožky Nike. No a za úplně neskutečný backside grind do backside grindu a wall ride dolů, nevím. Dostane Denis tady takový barevnej baťoch Nike, kulicha Nike a Dark Slide triko. Yeah. Děkuji moc. No, tour to byla nádherná a snad se vidíme další rok. Yeah.